To je nádhera. Podívej. Tladnost. Kam se hrabe Josefína Bakerová. Vidíš ty oči? Úplně jak lidský. Jsou krásnější než lidský. No tohle... To snad je Holan. Holane! Fuj! Necháš toho! Holane! Pojď, jdeme. Kde máš Holana? Kde by byl tady někde? Teď jsem ho viděl, jak šel po Strnci. Prosím tě. Je to vrahoun. Straší ti ve věži? Viděl z toho mrtvýho Strnce? Neviděl. Hola není jediný vlčák tady ve okolí. Hele ho. Pojďte sem. Pojďte sem a řekněte, co jste viděli. No, Strnci se tam pásli a... A najednou tatínek začal křičet. Bůh ví, co jsi viděl. Radši se přiznejte, co jste ulovili. Viděli jsme krásný štiky pod Čímovic skálu, jenomže neberou. Je moc krásně. Budem na ně, viď. Jsou přežraný. Do zítřka vyhladoví. Jak to? Musíme přece do Prahy, nastupuješ to místo. Nemáme co jíst. No právě, budou ty štiky. Tohle je Strejdu vynález. Kdy jsou štiky přežraný a nezaberou na nic, jdou po malých okoncích. A já jsem je nachytal. Já taky. Dravec ničí konkurenci, dokud je malá. Karli, jak to, že jsi mi to neprozradil? Je, vynález funguje. Dva Trumpové stály, že neměli co na práci, na kytary hráli. Dneska tam nejsou. Kdo? Rohařci. Je, tohle je nejkrásnější řeka na světě. Úplnej ráj. Teda jestli je po smrti nějaký nebe, tak tam musí být tahle řeka. I s tímhle mistrem světa v rybaření. Lesní zpráva dává na vědomí. V době Strnčí říje se zavádí... Takhle tluče na buben každý rok kvůli tady domů. Tresty. Tak jak kdo je to, Karle? Pustil pytáctví, bude potrestán pokutou 200 korun nebo vězením až do 5 týdnů. Dej mi korunu. Půjč mi korunu. Nemám. No jak to říct, jsem ti dával na Pishinger? No jo, to bylo před týdnem. No. Vstávej, jedeme, musíš do práce. Zítra, vlastně pozítří. Ředitel Korálek říkal, že má na mě čas až koncem týdne. A to se tu budeme pást? Já nemám ani korunu. Ale ne, vždyť já chytím parmy, dole v proudu. A co když ne? Chytím. A co když ne? Tak budeme jíst třeba chleba s cibulí. Hm? Jen jste. Je to dobrý a hlavně zdravý. Tak dost. Nechcete radši svíčkovou? Co? No, chceme. Jsem s ní. Hermínko, kde jsi splašila? Kde? U řezníka. Na dluh samozřejmě. Teď už dlužím všem. V Konzumu, u rozvědčíku, tady Proškovi. Na koho se podívám? Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak dost. To nežeru, to je Srnčí. Nejlepší maso. Divočina. Dává sílu až do jara. Jak jsi ho mohl zabít? Kvůli masu? Je v něm zdraví toho zvířete. Žije na čistém povětří, živí se voňavejma bylinkama. Jenomže zamordovat krásného Srnce, který má oči smutnější než lidský, tak to je u mě sprostá vražda. Na co ty? Ty taky zabiješ ryby. Ryba je ryba, Srnec je Srnec. A konec, balíme, odjíždíme do Prahy. Šup! Dobrý den, madam. Jsem reprezentantem firmy Electrolux
a dovoluji se vám nabídnout vysavač nebo ledničku se značkou Made in Sweden. Výborně, to by šlo. Inspektore, kde je k sakru ten jazz band? Hned to zařídím, pane generální. Hned je pozdě. Dobrý den. To je ten nový? Ano, pane generální. Kde byl dřív? Firma Tutenchamon. Hasící přístroje, co hasili tak brilantně, že vyhořeli celý ejpovický rudkovin. Přesně tak, ještě na provizi mi dluží 2000. Prodal jsem jich nejvíc celé republice. Přijmou na měsíc na zkoušku, pak se uvidí. Ano, pane generální. Pane generální, milostivá paní už čeká v salonku. Chce mít už tu slávu za sebou. Je potom objednaná do chuchle k žokejovi řeháčku. Pánové, začínáme, ať to fičí. Pojď, pojď. Pojď taky. To nejde, šéf je proti mě zaujatý. Co blbneš, ten je zaujatý proti každému. Jen pojď. Když nic, tak se aspoň na účet firmy pořádně najíš a napiješ. Nejlepším reprezentantem naší firmy byl v minulém obchodním roce pan Josef Vejvoda. Výborně! Prodal 212 vysavačů, ledniček 63. Bravo! Kromě peněžité prémie dostává od firmy i věcný dar švýcarské hodinky, které mu předá pan Johansson ze Stockholmu. Děkuji, děkuji. Tobě věnec budíš dán, tobě věnec budíš dán, budíš dán, budíš dán, budíš dán. Bravo, výborně! Gratuluji vám, pane. Byli jste opravdu skvělí. Děkuji vám, děkuji. Jenom ruku. My chceme pusu. My chceme pusu. My chceme pusu. Takhle je to tady každý rok. Jo. Příště jsem na řadě, já. Vem si tuhle francouzskou, ta je FF. No, jen si dej. Tak oni tě Leošku přijali a dali ti hned plat? To musí být nějaká fajnová firma. Plat ne, foršus. Pojedu na provizi, víš? Tak to bys neměl tolik utrácet. Trošku myslet na zadní kolečka. Potřebuju mouku, rýži, cukr. Žádný strachy! Teď na to vlítku! Konečně mám slušný artikl. Ten se bude prodávat sám. Dobrý den, dovolte, abych se představil. Jsem reprezentantem firmy Electrolux a nabízím vám vysavače se značkou Made in Sweden. Tento znamenitý přístroj patří mezi špičkové světové výrobky a podle posledních průzkumů je ve svém oboru vůbec nejlepší na celém světě. S klidným svědomím vám mohu říct, je to přístroj geniální. Jistě dovolíte, abych vám ukázal, co všechno dovede, a on dovede skoro všechno. Tento skvělý přístroj odstraní beze zbytku veškeré smetí sám. Je konec dřiny. Stačí zapojit tuto vidlici do zásuvky. Zametá přece děvečka. No tak když nebude zametat, zastane jinou práci. Dojení, krmení. A to musí dělat tak jako ta. No, podívejte se, snad bude nejlépe, když vám předvedu přednosti tohoto přístroje vedle ve světnici. Zas ne, on je náš pan táta, strašně prudký. Co jste si v tom městě zas vymysleli? Jedná se o znamenitý přístroj. Vysavač zvaný Lux. Tak Lux, jo, to nás chcete zas okrádat. Ale ne, to je nedorozumění. Já vám chci pomoct. Pomoc? Já vám pomůžu. No, jak myslíte, ale jste sám proti sobě. Co? Nejlíp uděláte, když budete kydat hnůj? Je to skromný, nenáročný, ale vysoce platný pomocník v každé domácnosti. Sám si je můžete vyzkoušet, abyste se přesvědčil o jeho přednostech. Je. Promiňte. No to... Promiňte důstojnosti. Hruženko, vyprovoďte pána. S pánem Bohem. Pojďte. Ale rychle. Promiňte, ale tak já bych se přesto pokusil... Jdeme. Omlouvám se. Jistě mi dovolíte, abych vám ukázal, co všechno dovede tento vysavač světové úrovně. Posranej život! Všimněte si, prosím, vysavač nenechá na zemi jediné smítko, jediný prášek. Po vyluxování je podlaha jako nová, krásně čistá, úplně jako slovo boží, tak... Fuj, jdeš. Slyšíš? Jdeš. Právě jsem zavřela, račte. Dvě housky,
Jen tak, bez ničeho? No. Víte co? Pojďte dál. Tož o ten vysavač bych měla veliký zájem. Jak vy tomu říkáte? Lux, já vám ho hned předvedu. Ne, posaďte se. Sedněte si pěkně. Nejdřív se pořádně napijem. Tak? Na zdraví. Dodna. Dodna. Je domácí, revizový, krásně hřeje. Tak jdeme na to. Ne, počkej. Ne, počkej. Já vám ho musím předvést. Pojďte, času je dost. Krásně hrajou. Já vím, to je všechno hezký, ale já chci, abyste pochopila jeho přednosti. Vy si ho určitě koupíte. Ach, tak předvádějte. Nebuďte otrokyní domácnosti. Vy potřebujete robota. Cože? Robota. Jo, aha, robota. Tento geniální robot bude pracovat za vás. Sama na sobě pocítíte jeho mimořádné schopnosti. Neujdou mu ani nejskrytější místa. Ani nejtajnější zákoutí. Stane se vaším důvěrným přítelem, s kterým se už nikdy nebudete chtít rozloučit. V troubě máte bílý kafe. Ven musíte zadem, aby vás nikdo neviděl. No, tak ten Lux, ten bych si mohla vzít leda tak na dluh. Zastavte se, až zas půjdete kolem. Letos byla veliká úroda rybízu. No, podívejte. Pardon. Musíme koupit dva vysavače. Zbláznil ses. Teď, když nemáme co do huby. Tak mě vyhoděj. A kde na to mám vzít? Je tady ten zlatý náhrdelník po babičce Karolíně. Au. Jen přes mou mrtvolu. Já nemyslím prodat jenom do frcu, pak to zase vyplatím. Já potřebuju čas, abych to zlomil. A já to zlomím. Hermo. Je to možný? Tak on se zachránil. No, nic moc to není, ale stejně, že to dokázal. Když tam před ním vyhořeli takový set sakra pro celý Vlčáci. Vždyť je to samá vesnice. Úplnej suchopár. To bývají takový předsmrtní záchvaty. Stejně se potopí. Uvidíš. Já taky ne. Tak to aspoň něco hoďte. Pepáku! Pepane! Pepáku, prosím tě, zaplat nebo něco. Tu máte. Ukažte. No, ukažte. Pepáku, podívej, jděte. No tak. No, Pepo. Chyč se, no. No. Pepo, prosím tě. Tak ještě kousek, no. Pepo, podívej, šňůra. No. No. Tak pojď. Tak pojď. No, pojď. Pepo. No to. Jenom jeste, všechno sněste. Chcete metrák šunky, tulipárku? Víte, já to nejím, ale ručím za prvotřídní kvalitu. Proč nechcete ty peníze? Ne. Za odměnu? Peníze ne. No.
Nějaké přání přece jenom máte. To ano, pane továrníku. No tak ven si. Potřeboval bych prodat nějaký vysavače. Nebo ledničky. Prosím vás, tak za prvé. Tento vysavač mě vysál z náruče smrti. Ten přijde za sklo do vitriny. Za druhé kupuju další na luxování. A ledničku, i když už jednu máme. Za třetí, Aničko! Tady všude v okolí mám své dodavatele, odběratele. Když já někoho doporučím, tak to už něco znamená. Ostatně, Aničko. Ano? Ty máš zítra tu svou pravidelnou slezinu, co? Ano. Vy musíte být perfekt vyfiknutý. No, to se zase postarám já. Electrolux, Electrolux, Electrolux. Pozor! Je to přímo hvězda mezi vysavači. Je to přístroj tak znamenitý, že se podle něj říká i tomu, co se s ním dělá. Luxovat, luxovat, luxovat. A víte, co je to lux? To je latinsky světlo. Ale ne nějaké obyčejné světlo, ale dějné světlo pokroku, které ozařuje lidstvu cestu vpřed. Wah, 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 wah. Vysavač neboli lux, to je stělesněný pokrok. A kdo ji nepoužívá, ha, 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 dámy prominou, ten je vlastně 100 let za opicema. A nyní vám, drahé dámy, předvedu, jak taková hvězda mezi vysavači funguje. Ha! Co to vidím? Bláto písek, které manžel přinesl z ulice? Nevadí, Electrolux si poradí. A je to pryč? Pozor, dámy, tady je to také. A je to pryč, je to pryč. For you. Děkuji vám, dámy, děkuji, děkuji srdečně. Na závěr bych chtěl říct asi toto. Kdo nemá Electrolux, ten má 5 minus. Prosím, račte, objednávky jsou připraveny. Jméno, adresa. Naschledanou, dámy. Moc hezky. Naschledanou. Blážo, jak mi to vysvětlíte? No, přísám, že jsem uklízela dvakrát po sobě. Teď to milost paní sama kontrolovala, že nikde ani smítko. Promiňte, madam, ale to svinstvo, to je jaksi moje svinstvo. Omlouvám se vám i slyšně, Bláže, ale obchod si žádá své. Dovolte, abych vám to předvedl. Zde zásobník zvaný sviňák. Hadice, záklopka a pozor, nyní volně sypající se svinstvo. Jap tadadá, jap tadadá. A to všechno jsem si prosím dovolil vyrobit osobně. Bravo, prima, výborně. Pošlete okamžitě nový blok na objednávky, stop. Starý spotřebovan, stop. Ten poprz magořil. A co? Nebo ho políbili muzi a udělal díru do světa? Prosím tě. Hrmou, klid stůl. Tak, tady máme zpátky náhrdelník po babičce Karolíně. Leuško. Moment. Pojď sem, tatínek vykrad banku. Leuško. Počkej. Páni. Hugo. Skoč naproti do koloniálu. Ne, nikam nechoď. Hermo, připrav špajs. Leušku. Pro mě je pravý blahobyt v tom, když ve špajzu visí uherák a každý si ukrajuje, kolik chce. Kolik komu dlužíme? No, takže tu máme Proškovi, v hospodě, no a tak dál, no. A kluci se budou učit boxovat u bývalého mistra republiky všech vah, jen hejtmánka. Box je surovej. Ale potřebnej, abyste uměli dát každému, kdo by se na vás vytahoval, pořádně přes držku. Jako to umím já. Au, to se dělá tatínkovi, jedeš? Takže na honorář hejtmánkovi. Počkej. Kam koukáš? Vidím rybník. Olše, vrby, tichá voda. Nádherný rybník plný kapru. Náš rybník. Co je, co pak? Kde jsou? Nejsou. Jo, takhle. Tak abys věděla. Ten rybník bude. Au, ty hráče. I kdyby na chleba nebylo. Já. Jedeš, jedeš, jedeš!
Hele, co ta brada? Ty nosíš jak na výstavu. Takhle. Já vám dám polštářky. A? Box. Vy byste spíš potřebovali peřinu. Dík pytli. Jež tamhle. Levá. Netlač na to, pravej kontr. Ještě. No vidíš to. Musíš se tadyhle krejt. Celým tělem úder, rozumíš? To je rána. Ten úder musí být krátkej, suchý jako razítko. Zpátky tu ruku. Jdi někam. Jo. Tak dost, to by nešlo. Za správnou věc se má bojovat čestnými prostředky. Jako to vždycky dělám já. No, samozřejmě v mezích možností. Ukaž se. No jo. Můj miláček, mistr světa, Max Rosenkranz. Maxi Slapsi, taky bývalý. Škoda, že si to nemohl rozdat s Maxem Schmelingem. Protože by tuto vynadělal z toho blondiatýho Hitlerova miláčka řezanku. Jenomže je černej a ještě k tomu žit. Jenže Maxi byl střední a Schmeling těžká váha. Jo, takhle. Tak ty chceš říct, že by ho nesundal, jo? No, dobrá střední se střelí každou těžkou. Jo! A tak to uděláme my s tím pánem s knírkem taky, jestli si na nás troufne. Jenže on si nic netroufne, protože by dopadl jako ta těžká, když narazí na dobrou střední. Tak co mu říkáte? Znám se s vaším generálním korálkem. Říkal mi Jakubíčku, mám tady jednoho rybáře a ten chce koupit rybník. Nikdy by ho neprodával, kdybych před sebou neměl další cestu, která mě nedovolí o něj pečovat. A teď ty kapři. Já, pane na nebi, ten snad má 5 kilo, ne? 6. Yeah. Že jste to vy tak 10 000. Ukážu vám, kolik jsem dal před 5 lety za malý kapři. Ne, pane doktore, to je v pořádku. Já vám věřím. 5, 6, 7, 8, 9. To je všechno, víc toho není. Nějaký drobný, ty ti připíšu k dobru. A co takhle foršus, nebyl by? To je všechno. Nějaký menší by snad... 2 000. Musím zaplatit za dodávku mláta ze smíchovského pivovaru. To moje kapři nejradši. V poslední době nějak váznete, pane Popper. Ale vedu, ne? A teď právě potřebuju financovat akci, která mi vynese čest, slávu i 1000. Nechám si natisknout vizitky. Reprezentant firmy Electrolux a stálý dodavatel firmy Vaňha. Pánové, zvu vás na výlov rybníka. Zavolám ten stále, někde v dáli je náš cíl. Jenom pevné nervy zdolají nebezpečí. Plyn přidáme, motor hučí, letí v nálavu. Máme všichni jenom jeden cíl. Dobrý den, ruku líbám. Máme všichni jenom jeden. Prosím. Pane Stehlík! Vidíš nějakou rybu? Já ne. Tam snad žádný nejsou. Víc jich tam není? Jedinej, pane Popper, jedinej. Nepřekážej tady. Tati, tam byl opravdu jenom jeden. Je, taková sláva kvůli jednomu kaprovi. To je jedno kaprovej rybník. Jedeme. Počkej, dám se aspoň busta. Žádnýho busta. Promiňte, pane generální. Ty ryby, ty vás zahubí. Já vím, že je to nejdražší kapr ve střední Evropě. Ale neboj. Koupím násadu do rybníka a budou kapři jak selata. Nadělám na tom majlant. Kde je ten váš pan doktor? Odjel do Itálie i s milostivou paní. No tak, to odjeli za moje peníze. Je to pravda, že náš velkomožný prodává ten svůj bourák? Ano, kupuje nový. Ale počkejte, tam nesmíte. Čeká kupce. Právě proto tam musím. Haló, Electrolux. Vy nemáte ani floka. Za co ho chcete koupit? Za foršus, který od vás dostanu, pane řediteli. Slyším dobře. No jistě, dostanete mnohem víc než od jiného kupce.
To bych snad musel ztratit rozum. Ale ne. Za volantem stále kupředu, někde v dáli je náš cíl. Jenom pevné nervy stohají, nebezpečí tisíc mil. Plyn přidáme, motor hučí, letí v dálavu, rekord máme, kdo má odvahu. Máme všichni jenom jeden cíl, zdar v závodu, tisíc mil. Nejbohatší ze všech je majitel cihelny pan Abraham. Ledničku nemá, vysavač starý 5 let, nefungující, porouchaný. Druhý nejbohatší je advokát Zemek. Vaše všechny seřazený? Mám. A teď ty naše berušky. No, paní Majorová Fialová a její kamarádka paní kapitánová Holičková, obě kolem 35 let, dále? Tak ty si necháme nakonec. Tento geniální přístroj není jenom zárukou čistoty každé moderní domácnosti, jak jste jistě pochopili, milé dámy, ale hlavně a především, a to je důležité, blaha manželského. Tryskají z něj vzdušné proudy, které rozechvívají nejtajnější záhyby duše i těla. Já chci taky. Pane asistente, probouzejí nové, čarokrásné pocity a z hlubin podvědomí otevírají brány zahrad, kde je dovoleno trhat vše. A budeme luxovat. A budeme gruntovat. Půjde tarán. Já se vzdávám. Pane asistente, je vaše. Madam, jeden podpis. Tady. Ten major Fiala na té Šumavě strašně utrácí. Kapitán Holeček taky. Právě si koupil na manévrech hvězdu mezi vysavači. Tak a na co se napijeme? Ale no na co? Na ty vzdušní proudy. Cože? Rychle. Prosím, rychle. Měli jste jenom dámskou jízdu a hotovo. Ty ti dál. Hned, drahoušku, vždycku. Pojď. Já vám dám. Já. Hrgo, teleduj. Pojď. Jano. To strašné. Počkej. Pane na nebi. Chce klid a trpělivost. Celý kumšt je trefit se mu do nálady. Bejt na místě, když má chuť sebrat ze dna zrovna to, co mu tam nastražíme do cesty. Pojď. Nic? Co? Ne, nic. Tak čekat. Jo, budu čekat, třeba do soudního dne. V tom pádě soudnej den zrovna začíná, protože tam něco máš. Je! Uhod!
Uhoz! Pod záminkou prodeje se vetřel do našeho soukromí právě v době, kdy jsme v zájmu vlasti dleli na Šumavě a hanebně zneužil bezelstné důvěřivosti mé bezbrané choti. No, to jaksi právě naopak. To se člověk málem stydí číst. Co se tváříte jako na pohřbu? Aha, piv pav, že jo? Člověče tak úspěšnej v prodeji a teď tohle. Budu vám držet palce, pane, abyste v naší soutěži zvítězil. Dobře. Pro tentokrát přimouřím ještě obě oči, ale naposledy. A armádu už nechat na pokoji a ryby taky. Kde pak ryby? Na rybách už jsem nebyl, ani nepamatuju. Tak jděte. Poručím se. Pane generální, je, pardon. Je! Ježiš, had! Had je tady strašný! Račte prominout. Hroznýš Královský. Úhoř je to. Vy jste Hroznýš. Čáry máry, fuk! Je, ten je krásný. A takový dlouhý a štíhlej. Jako morský had, jo? No. Udělej ho na modro, nebo s holandskou homáčkou. Škoda, že je mrtvej. Tak Hermínko. Kde jsi vzal? Dárek od obchodního přítele. To jsem nevěděla, že Prošek je teď tvůj obchodní přítel. Co, toho chytil strojí do Prošek? Ty jsi byl na přívoze. Co dělá Holand? Toho Úhoře jsem chytil já. Tobě nestačí ta ostuda s rybníkem. Co? Víš, co říkal ten váš generální, že tě ty ryby zničí. A měl pravdu. Jak vůbec můžeš něco takového vypustit z pusy? Já nejsem stroj na prodávání vysavačů a dělání peněz. Já potřebuji osvěžení, elixír. A tím jsou pro mě ryby. Elixír. A to ti asi Korálek neřekl, co? Že možná letos vyhrou soutěž o nejlepšího cestáka firmy. Jo? Ale proč? Co proč? Kvůli ti načančaný milospaničce, co dává pusinky za odměnu. Třeba. No jak myslíš, ale máš 3 kluky. Sebe do toho nepočítám. A pamatuj si, že kdo míří vysoko, z vejšky spadne. Ano, jste prvotřídní lázně. Ale my z vás uděláme lázně světový. Rozumíš? To jim musíme sugerovat. Kluci! Pojďte maštit! Přines vám papáníčko. Eňoňoňo! Slyšíš, jak mlaskaj? Neslyším, leda tebe. Teď jsou trochu přeplašený, ale přes noc vymetou hladinu, že bude zářit jako mořský oko. Sežerou všechno do posledního drobečku. Já je vidím. Macky moje zlatý. Jak se dávají do nosu. Jak rostou a boubelatěj. Já! Ten byl, viděl to? Pojď, Karlovy Vary už se nemůžou dočkat. A tady taky. Víš co, lesy tam za ním. No! Neblbni! Jo, Toro! Tady ty jsi vůl. Ty bejku, pojď sem! Comment trouvez-vous cet hôtel? C'est très joli ici, n'est-ce pas? Mais oui. Ledničky v pokojích, pánové. Ne, ve všech, pane řediteli. Pouze v apartmá pro Nobel hosty, kterých máte, pokud vím, 15. Když nepočítáme extra třídu královskou, císařskou a prezidentskou. Prvotřídní světové hotely s tím začínají. Je to naprostá novinka sezóny, tak například Crystal Palace v Cortině d'Ampezzo, Esplanade v Davosu, Riviera na Côte d'Azur. Prosím. To by stálo hodně peněz. To jistě, ale váš hotel postoupí do světové extra třídy. Dobrý den. Můžete zvýšit denní taxu? Ano, samozřejmě, ale byla by to přece jenom velká investice, kterou bych měl předložit ke schválení správní radě. Kdy se sejde? Obvykle koncem června, než tak se... Tak já se možná s dovolením ohlásím. Naschledanou. Jindo, prosím tě, kdy jsi bydlel, když jsi tenkrát v 6. kole složil K.O. tu černou perlu Mozambiku? V hotelu Imperial. Já se poroučím. Počkejte, tak to jste vy, pan hejtmánek. Nesmírně mě těší. Určitě se dohodneme, prosím, pánové. Tak prosím, Cinzano, Libone, Campari. Pardon. Krásný pejsek. Pane kolego, pojďte z té hrušky dolů. Ještě není padla. Já myslím, že plán máme splněný na 1000%. Kde pak? Ještě je spousta jiných hotelů, který chtějí být taky světový. Pak jsou tady ještě Mariánský lázně, Františkovy lázně. Jo. Tam je ženské regimenty. Tobě věnec budíš dán. Tobě věnec budíš dán. Budíš dán, budíš dán, budíš dán! Výborně!
Gratuluji vám, pane. A teď pusu. Pusu! No, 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 Vyžírka je to. Jde vyžírat všechny kšefty. Něco musí umět a pak má nápady. Vejvoda závidí. Jeho umění je drzost. Vyhodí ho dveřma, vleze okno. Ale ne. Pane Popr, řekněte nám, jak to děláte, že jste pridal jedničku tolika ministrům, dokonce i ministerskému předsedovi, což je slavná držgrešle, a panu prezidentovi dokonce dvě. Já nevím, jde to nějak samo. Ale ze všeho nejvíc si cením, že jsem prodal vysavač řídícímu učiteli Lukešovi, po kterým jsem jako žák ve škole hodil kalamář. Abych nezapomněl, rozhodl jsem se, že vám přidělím stánek naší firmy na pražském veletrhu. Ale doufám, že to bude před 16. červnem. Ano, ale nechápu. No, já... 16. června určitě začíná rybářská sezona, že pane Popr? Dovolíte, pane generální? Prosím. Smím prosit? Ano. To všechno kvůli vám, paní Jirmo. Kvůli tomu honoráře od vás. Neříkejte, a co vaše paní? Políbení od paní generální, to je vyznamenání pro celou rodinu. A oznamuji vám, že nezůstane jenom při něm. Vážně? Pojel jsem vážný úmysl, že vaši pevnost dobudu. To puste z hlavy, Popříčku. Pardon, dovolil byste? Prosím. Smím prosit. A nyní vám, dámy a pánové, předvedu, jak se jí kuře v mém rodném městečku. Je to přece jenom fajn chlap ten Popr, co? Pardon, madam, není vám nic. Promiňte, prosím vás. Jděte, jděte. Takovej schopný člověk, ale bohužel tu slámu, co mu čouhá z bot, nezapře. Začte luxovat! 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 Luxujte pilně a s úsměvem! A nyní vážení, Lux Maxim! Číslo jedna. Číslo dvě. Číslo tři. Prosím! Pán si přeji. Pojďte sem. Ukažte mi hlavu takhle z profilu. Jo, a vy mi jednu bouchnete, ale to já znám. Měl bych zájem ty vaše potvory. Ale ty dámy to jsou jaksi... A ne ty ledničky. Jo, tak to je jiná. Pán má vkus. Dovolte, abych Nemluvit. Vás... A přijďte za mnou na akademii, panáčku. Jmenuji se Nejesklep. U vás je nějaký pan Nejeschle. To je náš pan profesor, ateliér v prvním poschodí. Ale tam nemůžete jenom takhle. Pardon. On, pan profesor, je strašně nervózní. Už vyhodili bankéře a senátory. A jednoho sekčního šéfa chytal šofér až dole pod schodama. Máš bordel, zabijte! A to jste vy, panáčku. Elzo, seme ticho, to je strejda. Jen pojďte dál. No běž. Prosím. Jenom něco dodělám. Máš prděl, trvíte? Pody se už ticho. Trvíte? Líbí se vám to, panáčku? Moc, pane profesore. No, to říká každej. Ale proč? No, to nevíte, co se vám na tom líbí. Hlavně oči, pane profesore. No, oči. Podle očí se nejlíp pozná, jakou kdo má náturu.
Nikdy bych nevěřil, že je možný namalovat lidský povahy. No tak mě řekněte, jaký povahy. Tak tomuhle pánovi bych neprodal ani ledničku, ani vysavač. Je to držgrešle, pro korunu by si nechal vrtat koleno. To tenhle pán, tomu bych prodal obojí. Ten má široký srdce a štědrou dlaň. A tohohle pána bych musel přesvědčit, že to musí udělat pro vlast. No jste kabrňák, panáčku. Bankéř Price. Redaktor Kvasnička, doopravdy zlatý člověk. Jenomže trochu švorcovej. A tenhle pán, ten už je v emigraci. Bojí se, že sem přijde Hitler. To já bych si to s panem Hitlerem rozdál. Protože dobrá střední sundá každou těžkou. Jo, a ty lednice si vezmu dvě. Jednu sem a jednu do bytu. A přijďte se zas někdy ukázat. Tak jsem slyšel, že se tady byl podívat mistr Nejesklep. Ano, prodal jsem mu dvě ledničky, je to můj přítel. Tohle myslíte vážně? Profesor Nejesklep, náš největší portretista a váš kamarád? Jistě, pane generální, zrovna nedávno jsme u něj v ateliéru povídali o tom, co můžou říkat lidské oči. A co můžou říkat lidské oči? To můžou pochopit jenom umělci, paní Gutová. Pojďte tady dozadu. Co říkáte, kdyby mistr Nejesklep namaloval mou choť Irmu? Vy jste neslyšel, co jsem říkal? Slyšel, ale to nebude jednoduchý. To vím i bez vás, on ten Nejesklep vzkázal Baťovi, že ševce nemaluje a od pana prezidenta vzal za portrét 300 tisíc, ale mně na penězích nezáleží, rozumíte? Já dám třeba 500 000. Je 500 000. Tak děvčata, prosím vás. 500 000. Vy si myslíte, že to nebude stačit? No já si myslím, že panu profesorovi nejde ani tak o peníze, jako spíš o krásu, gusto, charakter. Každému jde o peníze, to si dobře pamatujte, pane kolego. No, já se musím pana profesora zeptat. Fajn. Promiňte, pane profesore, vy nemalujete ženy. Víte, panáčku, já nemám ty vaše baby moc rád. Mě jdou strašně na nervy. Když je maluju, tak jsou příšerně užvaněný a když mlčí, tak zase do nich nic není. Ze všech žen mám rád jedině Lukrécii. Lukrécii. Chcete ji vidět? No tak už víte, proč ji mám rád? Protože už je pěkných pár století po smrti a nekecá mě do toho. A navíc měla tady. Sama se zapíchla. To je tak zajímavá a zvláštní. Až je krásná. No to je ono. Vy jste na to kápnul, popříčku. Jednu vám dám. Ne, to nemohu přijmout. Naopak musíte. Že jste mě hned pochopil. Jste znalec. A já vám poručím, abyste ji chtěl. No? Víte, co bych chtěl, pane profesore? Já vím o nejkrásnější ženě v Praze, která je hodna vašeho štětce. Nemám náladu. Možná později. Až dodělám Lukrécii, pokud ji vůbec dodělám. A teď berte, než si to rozmyslím. Je tady nějaký strašně důležitý pan doktor, který se zná s naším velkomožným, ale nechce na něho do zítřka čekat. Prej, kdo ho zastupuje a tak podobně. Jak se jmenuje? Nějaký Jakubíček. Ten čejdíř? Paní Gutová, ať jde dál. Já to zařídím. Pánové, šup, šup, šup. Jsem osobní přítel pana generálního Korálka. Dobrý den. Dobrý den. Vítám, pane doktore. Tak vy jste se nám vrátil z Itálie. Doufám, že jste se měli skvěle. Ostatně je to na vás vidět. Vypadáte znamenitě. Prosím, račte. To je přece pan Popper. Dlouho jsme se neviděli. Jak se máte? Taky skvěle. A rodinka? Ještě líp. Ale paní Gutová mi naznačila, že prý máte nějakou nesnáz. Doufám, že pro vás budu moct něco udělat. Ale moje drahá polovička si vzala do hlavy ledničku a přítel Korálek mi slíbil... Já vím, co vám slíbil přítel Korálek. Nejnovější typ GV systém Plejtrmantrs. Zázračný systém. Mramorová deska, cena 10 350 korun. Safra, není to trochu moc? No tak je to model pro nejfajnovější zákazníky. A to je vážně mramor? Jistě, pravej švédský. Dáte si slivovičku? Taky švédská? Ne, to je pravá domácí, moravská. U naší firmy je všechno perfektní. Ovšem, pane doktore, je tady taková maličkost. A sice u těchto protekčních ledniček s mramorovou deskou se jaksi... platí předem. No, tolik peněz u sebe nemám, ale zajdu vedle do banky. Výborně, tak ještě do druhé nohy. Pane doktore, do 3 dnů vám naše firma dopraví ledničku domů, do bytu, na vlastní náklady. Milostivá paní vás pochválí. Peníze můžete složit u paní Gutové. Já. To je můj veliký okamžik.
To je sklad? Pane Škvor, máte tam nějakou starou vyřazenou lednici. Tak ji nechte přelakovat navrch mramorovou desku. A pozor, to je nejdůležitější. Vyndat chladicí agregát. Ano, celý vnitřek vykuchat. Neptejte se proč a udělejte, co vám říkám. Tak. A pozítří bych chtěl být u Jakubíčku. No tak, takovou má jen paní prezidentová. A teď ty. Tak to, pane Beznoska, pěkně zapojte. Ano, pane doktore, hned to budem. Co mám zapojit? Co mám zapojit? No co, to už je vaše řemeslo, ne? No, promiňte, ale s tímhle nechci mít nic společného. Pane Popr, ta lednice nemá vnitřek. Vždyť vy jste mě poslal prázdnou almaru. Tu vůbec nepotřebuju. Jak si to představujete? Jo, pane doktore, to je možný. Když někdo prodá rybník a je v něm dohromady jeden kapr, zvenku vypadal moc krásně. A taky neměl žádný vnitřek. Uctivý ruky políbení milostivé paní. Žádné ruky políbení, pane. Pane Popr, žádnýho chlupáka se mě dělá. Co když bude žalovat? Já myslím, že nebude, pane generální. Podívejte se, já jsem od něj koupil nejdražší rybník ve střední Evropě, on zase nejdražší králíkárnu, takže jsme si kvit. Jo, to byl ten slavný výlov s jedním kaprem. Králíkárna. Teda poprste kanon, takhle vyšplouchnout jednoho z nejfikanějších advokátů v Čechách. To je ten nejez chleb? Ano, prosím. Vidíte, vy jste říkal, že nemaluje ženy. To je jenom studie, pane generální. A Lukrecie je jediná žena, se kterou si pan profesor někdy něco začal. Tak co říkáte, půjde to? No nevím, myslím, že jo, ale bude to chtít hodně času. Času máte, kolik chcete, a kdybyste potřeboval peníze? Ne, o peníze nejde. To je všechno pro milostivou paní. I když jí zřejmě nejsem příliš sympatický. Oznamuji vám, že vůbec nechápete ženy. A přijďte nás někdy navštívit, pane Leo, že? Jistě, jistě. Prosím. Aha. Buď zdrav, direktore. Kdy? Tak, jak se daří zítra, koníčku? Nebo pozítří? Až budu sama doma. Paní Jirmo. To jí musí dát do obsa trochu piva. To záleží na panu profesorovi. Hlavně. Udělám pro to všechno. Možný, nemožný. Ale no to samozřejmě. Co? Na to jist, no, samozřejmě. Pa. A teď mi to celý zopakujte znovu, Leušku. No, pan profesor dokončil Lukrecii a řekl. Co řekl? Já se na tu vaši nejkrásnější ženu podívám po příčku. Řekl nejkrásnější ženu? Ano, tak to řekl. A to vás ještě neviděl. Až vás uvidí, nebude se mu dostávat slov, jako se jich nedostává mě. Ale Leoušku, a kdy se na mě podívá? Pan profesor říkal, že až se dostane do toho správného rozpoložení. To může trvat. Ne, to nebude dlouho trvat, to já už zařídím. Tak za jak dlouho? Tak za týden. Je, Leoušku. Ne, až potom. Leušku, až potom. Pojď sem, pojď. Podívej se. Kovový zlatý brouk. Zlatohlávek. Princ? Ano. Jeden je krásný. Čarokrásný. Koukej. A pařížská moc, trochu kraplaku, jemně bělovou. Nebeočko. Nebeočko. Popříčku to je zázrak. Ta příroda je jeden samej kýč. Ano, ale krásný. Pane profesore, teď vás čeká další krásný kýč. Je. Držková, to už jsem neměl ani nepamatuju. Telecí ledvina, jak víte, že to je moje zamilované jídlo? Je vám to vidět na očích. Je, buchtičky sešodlo. Teď vy mě chcete zničit. Ale sladce zničit. Co myslíš? Budou brát? No, asi budeš mít kliku. Popříčku, mě někdo zvoní. Já nic neslyším, pane profesore. Co mě budete povídat, já mám uši jako sova. Máte pravdu.
Pojďte, honem, šup. Jo. Poběžte, pane profesore. Jo, jo. Pane profesore, tahejte. Je tady. Úhor. Je, to je kus. Ten je nádherný. Ale vy jste ho přemohl, pane profesore. Máte recht, popříčku? Přemohl. Tak to je ta tajemná ryba. To zvoní jak o božím těle. Mám ho. Zvoní, zvoní. Zvoníme, pane profesore, zvoníme. A další. To je kousek. Úhor. Cejn. Víte co, popříčku? Krucinál, tak mě tu ženskou přivedte ukázat. To je zbytečný, na tom se nedá nic zlepšit. Je to dokonalý. Tak. A to jste vy, popříčku. Ještě teď mě zvoní v uších. Z těch vašich ryb. A tady mě vedete tu dámu. Buď ticha! Elzo, samé, šup! Šupi ty! Paní, otočte se. Já se na vás podívám ještě z té druhé strany. Tak já, že bych měl malovat takovouhle paníčku? Pane profesore, 500 000. Za žádný peníze nebudu. Ne, ne a ne! Tak dost. Už nebreč, uklidni se. Co pak je konec světa? Vylily se oceány? Ano, vylily. Já jsem tak nešťastná. Co si teď počnu? Co bys si počala, teď? Ještě není nic ztraceno. To bylo jenom první jednání. Myslíš? No, určitě. A kam to vlastně jedeme? Takhle domů jet nemůžeš. Musíme to všechno pěkně v klidu uvážit. Co to tady je? To je cvičný boxerský ring. To budeme boxovat? Já doufám, že ne. Když on mě, ten mě skrb strašně urazil. Já vím. Spoh jsem tě nějaká nána nebo šerná ježibaba. Prosím tě, jsi nejkrásnější žena v Praze. Co v Praze? V celý střední Evropě? Tak už na to zapomeň. Když on byl na mě tak zlej. Já vím. Já na něj něco vymyslím, jo? Vymyslím. Počkej. Co je? Leoušku, ty jsi poklad. Já si příště vemu jiný šaty. Na co? A rozpustím si vlasy. Je, prosím tě, už na to nemysli. Teď mysli na mě a na to, co tady spolu děláme. No. Teď já myslím. Tak. A co řekneme Korálkovi? Proboha, co bys mu říkali? No o tom nejes chlebovi. Je, já nevím, třeba, že náhle onemocněla, pusto z hlavy. Kam se to díváš? Podívej se třeba tady na toho frajera. Ať přijdeš na ty správné myšlenky. No. Když on je takovej černý? Já. Je. Na vědomost se dává,
že se v této zemi zřizuje protektorát Čechy a Morava. Všem občanům... Nech toho. Drž hubu, tady máš korunu a běž si bubnovat někam jinam. No jo, co teď bude s váma? A s rodinkou? Co by bylo? No přece slyšel jsem, že lidem jako vyjde Hitler po hrdle. No židům přece. Ty jsi byl vždycky blbej. Prima, Franci, to jsme rádi, že jsi nám to zavčas prozradil. Ale to nevíš, že hned potom přijdou na řadu řezníci, jako seš ty. Já mám strach o kluky. Hermane, blbni. O rodinu jsem se vždycky postaral a postarám se i teď. Hele, Karle, víš, co by bodlo kočeři? Takový dva pořádný candáti nadívaný špekem. Co říkáš? Jsou hájený. Já si zase myslím, že když se kácejí trůny a zakládají tisíciletý říše, tak je nejlepší čas pro pytláky. Protože strážci pořádku mají jiný starosti. Korálek ti vzkazuje, že tě může zařídit místo u naší filiálky v Rio de Janeiro. Kde pak? Tam jsou jenom ty divoký pirany. Žádný štiky, žádný úhoři. A pak, jak bych se tam domluvil? Kam by chodili kluci do školy? Ne, ne. Tady jsem se narodil a tady jsem doma. To se mě chce Korálek zbavit, co? Říká, že to nedělá rád, ale prý by to mohlo být použito z rasových důvodů jako záminka proti naší firmě. Takže vyhazov. Tady máš plat do konce roku a že ti Korálek děkuje za cenné služby. Ať si to pan generální strčí někam, já se uživím. Neblbni, nejsi na to sám. No, moc se nepředal, co? Ale to nic, nevadí. Odstěhuj se na venkov. Mám tam rybník, udělám se pro sebe. Vydělám na tom majlant. Takže, pánové, naschledanou po válce. Naschledanou, pane Popper. Naschledanou. Kluci! Pojďte sem! No pojďte! Na, šup! Tu máš. A pan starosta, co pak mi nesete? Nic dobrýho, pane Popra. Jenomže ten rybník vám už nepatří. To jste se asi s něčím splet, já ho neprodal. Oni ho zabavili, šup. Říká se tomu arizace. Víte, jak tomu říkám já? Zlodějna. Prachsprostá krádež. Zabralo armáda. A to se o ně budou starat? Krmit je, nebo co? No já si myslím, že teď budou krmit hlavně sami sebe. Kdyby si tak chtěli udusit kostma z těch mých kaprů. Tak vy už prej, kluci, nejste moji. Kdo vás kupoval, když jste byli takhle malí? Vozil vám pivovarský mláto sledky jako mateřský mlíko a vozí vám baštu i teď. Já vám něco řeknu. Válka bude krátká a vy přečkáte. Hanzi! Já? Co chceš, jde? Nemáš chuť na kapra? Pojď si pro něj. Táhni! Co je? Prosím tě, dej pozor. Nevidíš, jak je zmrzlej? To je dobrý. Pojď sem. Hermo, pojď sem. Přivři oči. Přivři oči. Kvak, kvak, kvak. Vidíš je? Žlutý zobáky. Bílý peří. Pěkně vykrmený buchtičky jedna vedle druhý.
Vzali mi rybník, ale nevadí. Já jim vytřu zrak. Tady bude husí farma, jak má bejt. Nadělám na tom majland. Ty nevíš, kde žiješ. Nemáš uši, nečteš noviny? Ne. Leušku, prosím tě, to kladivo polož. S těma husama se rozluč. Proč? Přišlo to z okresu. Co přišlo? Je to jako s těma kaprama. Vem si rukavicu. Tati, ty kouříš? Jo. Je, ten je krásný. Líbí se ti? Je pěkně rostlej. Ještě co bude pod ním a co bude k večeři. Neboj se. Bramborovej salát. Jak ty bys řekl, jako orli prta. Tati, proč jsme nezbudili kluky? Když jsem ti říkal, že by se mohla probudit maminka. Na tohle stačíme sami. Kapři se dusí. Ani jim nevysekali díry. Uděláme to tady. Musíme počkat. Za chvíli připlavou. Kapři. Kapříci moji. No pojďte. Sem. Ty kluku můj nádherný. No ty jsi můj krasavec. Tu všichni. Všichni jste moji kluci zlatý. To už je jo. No nedá se nic dělat, musíme na to. Tak. Tak pojďte. Dej to dolů. Dolů to dej. Tak šup. Pojď pryč, já se bojím. Jestli nás chytí, tak nás zabijou. Drž to pořádně. A buď ticho. Dolů to dej. A nebůl. Zbláznil ses. Slyšíš? Ty jsi se zbláznil. Já? Snad oni ne. Co to děláš? Nech toho. Seber se a jdi pryč. Ty kapři jsou naši. Chceš, aby nás vždycky popravili? Říkám ti, padej odsaď! Mazej! Jseš podělaná jako všichni ostatní! Maminko, mami! Leušku, prosím tě, pojď pryč. Pojď sem! Nestrkej hlavu do oprátky. Tati, tati, tatínku, tati. Nebreč. Neboj se, všechno bude dobrý. Víš pro ty sánky. Tak zabera ho ani s tím domů. Počkej. Vezmeš ty druhý sáně. Pardon, kluci, nezlobte se. Ale jinak to nejde. Kde se to tu vzalo? To jsem vylovil já. S tatínkem, dneska v noci. Ukradli jsme si naše kapry. Cože? A proč jste nás nezbudili? Teď máte budíček a ranní směnu. Než půjdete na tu svou odpolední do fabriky, tak nesmí být baráku ani šupina. Ty půjdeš k Burgrovům do Mlejna a ty zajdeš k Pekaři a k Bláhovům.
Tak šup, šup. A já? Ty? Ty půjdeš přímou cestou, bez řečí, rovnou do postele. Už tady roznesli všechny? Ještě jsou tři ve vaně. Otevřte! My víme, že jste doma. Kapre, rychle pryč. Jo, hned, už jdu! Budu asi z židovské obce, dlužím jim nějaký prachy. Co si přejete? Co ta lopata? Podívejte se na ten zázrak. Žít a něco dělá. Za to vy se flákáte jedna báseň. Za koho nás máte? No, vypadáte jako celá židovská obec dohromady. Geheime Staatspolizei. No, Servus Kaiser. No, nejste zřejmě posera, tak pojďte a ukážete nám, kde máte schovaný ty pušky a kulomety. Znáte tohle? Ne, neznám. To je zajímavý. Všichni to znají a přitom to nikdo nezná. Ale to vypadáte rozumně. Nechcete kápnout božskou? Aha. Přičtu vám to k dobru. No? Chcete něco říct? Máte povolení k domovní prohlídce. Pamatuj si, my jsme povolení, soud i trest v dobytku. Co je tohle? Pan prezident, že jo? Chytej. A ven s tím. Mám ti pomoct? Tudy. Na prášek. A rozdupat. Takže je ti to jasný. Jak ti takovýhle letáky přijdou do ruky, hned nám to oznámíš. Nebo... Moment. Co má být tohle? Ona páchá sebevraždu? Taky trochu pomůžem, ne? Musíte mi to podepsat. To není ta správná obálka. Co je? Předvolání do transportu a jenom pro Jirku a pro Huga. Vždyť jste měli jít spolu. Já už jsem o tom slyšel, to je kvůli škole, víš? Kluci půjdou do internátu a... Já přijdu na řadu později. A malej? Ne, to se nebojte, ještě opravdu moc malej. Kluci jsou samostatný, statečný. Beze mě to vydrží spíš než se mnou. Akorát s tím jídlem je to tam na draka. Potřebovali by vykrmit. Leo, kamaráde. To jsme to dopracovali, pane Popper. Co? Posaď se. Jak se vede? No jak, blbě. Potřeboval bych prodat obraz vodné z chleba. Koupil by ho Korálek. No, nevím, nevím. Potom průšvihu s paní Irmou, to spíš ona vždycky na tebe držela. To už je dávno pase. Zatracený krám, blbej. No jo, no. Tak já to zkusím někde jinde. Ruku líbám. Pan Popper? Leo, jste to vy? Vy jste mě měl poslechnout s tou Brazílií. Ale tam mě posílal přece váš manžel. Některé věci vy muži nikdy nepochopíte. Tak zatím jste byla vy? To jsem měl vědět. Snad nechcete říct, že byste mě poslechl. No to ne, ale zahřálo by mě to u srdce. Vy jste se vůbec nezměnil.
A co to máte? To je obraz. Ukážete mi ho? Musíte mi ho ukázat. Já myslím, že ho znáte. No jo, ne je sklep. Tak takhle jsem mohla být namalovaná já. Jak je to dáno? A kdo ji probodnul? To je taková nešťastná náhoda, nebo spíš nehoda. Ale pro odborníka je to maličkost, aby to opravil. A vy jste přijel do Prahy dát si to spravit, že? Ne. Ten obraz jsem vám přijel darovat. No, to není možný. Ne, opravdu, uděláte mi tím velkou radost a bude to pro mě velká čest. No, to je... To je úžasný. Tak a nezlobte se, já už musím domů. Moment, pane Dvořák! Pojedete tady s panem Poprem. Doufám, že to není až do Monte Carla. Ne. A pro mě se pak stavte u kadeřníka. Ano, milost, paní. Prosím tě, pochop to, já jsem jeho mohl opravdu jedině věnovat. A co ona? Co pak neví, jak na tom jsme? Žije v jiném světě. Dneska stejně za peníze koupí starou Belu. Hermínko, neboj se, já už to nějak zařídím. Už to má skoro vymyšlený. Co mlčíš pořád? Tak už je to hotový. Radši mě poraď, co jim mám přidat nebo ubrat do těch 20 kilo. Ale kluci se hlavně potřebují pořádně najíst, aby měli sílu a něco vydrželi. Zajdu na přívoz a přivezu nějaký ryby. A kdo za tebe půjde na šichtu? Jak to vůbec, že jsi dneska tak brzo doma? Jsem nemocnej. Doktor Jeřábek je kamarád. Tady je neschopenka. Kluci pojedou nejdřív tak za 14 dní. Do té doby to krásně stihnu. Nikam tě nepustí bez povolení. A to ti nedají. Já taky o žádný povolení žádat nebudu. A startuju hned. Já tě nepustím. Hermo, neblázni. Já to pro ty kluky musím udělat. No tak. Děláš? Karle. No co by, přijel jsem. To tě nikde nestavěli? Ne, proč? Ty nic nevíš, atentát na Heidricha. Cože, na Heidricha? Jo, pojď. Tak to ne. To já tady u tebe nemůžu zůstat. Ale teď už se nemůžeš vracet, po cestě by tě zašili. Proč jsi sem vůbec jezdil? Abych nachytal ryby pro své kluky, aby se najedli. Jdou do lágru. Ty dva starší. Tady nemůžeme stát, pojď. No co je? Nepůjdu, Karle. Uklidím se na ostrov. Kdyby něco, tak o mě nevíš. Snad se ti zlepší počasí. Na rybě je moc krásně. Trochu ty slámy si vezmu sebou. Pardon, ztračeno. V pořádku, vrátím. Je tam něco? Jen lež. V tomhle počasí. To snad není pravda. To mi ta příroda dělá na schvál. Ale já nachytám řízky a střevle. Vyhrabu žížaly. Počkej. Kilo žížal. 2 kila. Políčím šňůry na úhoře. 2 šňůry. 3 šňůry. Pojď sem.
Tu máš. Na to přece musíš zabrat, ne? Pojď. Je zavřeno, nenalej vám. Je to zakázané. Já vím. Měl bys vyexpedovat toho svého poustevníka z ostrova. Jakýho poustevníka? Ale neblbni, Karle, tady jde o kejhák. Ty máš děti, já mám taky. Nějak toho moc vidíš. Jsem přece rozvědčík, ne? Ten jeho kukr hází šajny až na křivoklát. Ať si zbalí svoje saky a paky a jede domů. Odejde, až udělá, proč přijel. Tak co? Pane Čudla, ty potvory si to vůbec nevšimli. Ty hadi, ty podělaný, slizký, hnusný hadi. Třeba tady vůbec nejsou. Ale jsou. To mi dělají na schvál. Za to, že jsem jich tu tolik vytahal, zabil a zbaštil. Kdybych tam teď skočil a utopil se, to by do mě pěkně nalezli, sežrali mi vnitřnosti, mozek a srdce. Tvoj! Nekecej, třeba se to ještě zatáhne. Karle, myslíš? Tak řekni. Ty to přece znáš. Já nevím. Možná. Lidice. Celou vesnici. Všechny muže zastřelili. Ženy poslali do koncentráku. Děti na převychování buchvíkám. Co jančíš? Nech toho. Neblbni. Zítra mi končí neschopenka. Nikdy není tak zlé. Je, Karle. Já potřebuji pro své kluky maso. Jestli to tam nevydrží, tak je to i moje vina. Leo, maso nemám. Musel bych kvůli tobě zabít krávu. A jestli chceš, já tu stračenu dneska zabiju. Karle. Přines mi srnce. Vždycky jsi říkal, že v srnčím mase v té divočině je síla, která dlouho vydrží v těle. A ty jsi říkal, že zabít tak krásný zvíře je skoro jako zabít člověka. Já vím. Dlouho už jsem tady žádnýho neviděl. Ale já ano. Každý den. Možná jsou tam ještě teď. Myslíš si o mě, že jsem sráp, ale od té doby, co jsou tu skopčáci, jsem na nich nebyl. Dávaj za to trest smrti pro celou rodinu. Já mám 6 dětí. Tak mi půjč holana. Už odvyknul, nepůjde s tebou. Půjde. Ještě nikdy s nikým nešel. Se mnou půjde. Když půjde, tak učím. Přijdu si pro něj, až přijde ta chvíle.
Karle! Karle! Co je? Kde Olan? Co jsi vyváděl? Je tam kapitální kus. Srdce kotele. Ale já bych to nedělal. Odpoledne tady šli Němci, měli na krku malý kulomety. Kam šli? Někam na hájovny. Leďte přece na druhou stranu. Karle, slíbil jsem, že mi to zapůjčíš. Olane! Budeš s ním a budeš dělat, co ti řekne, rozumíš? Nakonec mu vemeš hlavu do dlaní a řekneš, Olane, běž a o více nemusíš starat. Zůstaň, zůstaň. Ty máš teď novýho pána, tamhle toho. Holane, pojď sem ke mně. Pojď, pojď, pojď sem. Holane, no pojď. Pojď sem. Holane. Tak, já potřebuji, aby jsi šel se mnou, víš? Ty si přece pamatuješ na to, jak jsem ti nosil ty buřci. Tak pojď, kamaráde, pojď. Pojď. Holane. Holane. Pojď sem. No. Já potřebuji, aby jsi šel se mnou. Holane, prosím tě. Prosím, prosím, pojď. Slyšíš? Tak sakra, pojď! Oh. Holane, já jsem teďka Jude. Žid! Žádný buřty nemám, sám bych nějaký potřeboval. Jsem prašivej žid a potřebuju pro svý báječný kluchy maso. A ty mi ho musíš opatřit, slyšíš? Tak ty nepůjdeš. Dobře, tak půjdu já. Už mě tu nikdy nikdo neuvidí. Jděte všichni ke všem čertům. Ty, Holane. I ty, Karle Prošku. Jejich oči se na sebe dívali dlouho. Snad celý věk. A co si říkali, to se nikdo nedoví. Protože jsou oba mrtví. A i kdyby žili, nikdo by se to nedověděl, protože oni sami to stejně nevěděli. Snad nadávali na psí život, snad na židovský. Ale to je všechno snad. Holane. Tak jdeme, pojď. Holane, běž! Holane! Jdi po něm! Skoč mu po krku! Ne! Ne! Holane, oni nám ho seberou.
My jim za to ani nemůžeme dát do zubů. Říká, že kuchali. A v kalupu. Tak to nebyli Němci. Pane Nadlesní, tady to bylo. Jo, tady by to snad někde mohlo být. Trochu blíž k vodě. Pojďte. Pytláci to jsou. Tak vám pěkně děkujeme, mládenci. No, co koukáš? Dej sem ten ruksak. Ani kostrou. Máte všechno od krve. Maruško, buď tak hodná, ještě tohle. Vojtíšku, prosím tě, skoč otřít kolo. To je dobrý, já si to očistím sám. Vy si sedněte, musíte se posilnit. Ještě vás čeká dlouhá cesta. Děkuju vám. Zeptejte se a otevřete. Pojeď! Vidíš ještě? Už je vidím. Ještě jsou vidět. Podívej. Thank you.
Thank you.